Dobrý večer, nevím jak vám, ale mně v těchto tropech chybí už jen moře a dovolená. Nebylo by fajn, kdyby vám ji zaplatila výhra v číselné loterii Euromiliony? A o kolik že dneska vlastně hrajeme? O více než 53 milionů korun. Tak s tím by se dalo dovolenkovat do konce života. Nebudu proto zdržovat a pustíme se do toho. Přeji vám hodně štěstí. I dnes, jako vždy, na losování dohlíží státní dozor a notář. A z prvního osudí losujeme 7 čísel z 35 a tím prvním se stává číslo 1. Následuje sedmička, číslo 31, 4, 14, 2, 3. Ze druhého osudí losujeme jedno číslo z 5. A tím s datem 10. června se stává 4. A do třetice je tady naše doplňková hra Eurošance. A její výherní pěticíslí zní 264-54. A je tady závěrečná rekapitulace. Z prvního osudí jsme vylosovali těchto 7 čísel a ze druhého číslo 4. Podíváme se na tabulku předpokládaných výher a gratulujeme výherci ve čtvrtém pořadí téměř 92 000 korun. A pro ty, co dnes nevyhráli, máme ještě druhou šanci. Vidíte na obrazovce kód druhé šance z vaší podprzenky, znamená to, že jste právě získali 20 000 korun za každý vsazený sloupec. Jackpot do příští hry nám povyrostl na 53 milionů 600 tisíc korun a navíc se můžete těšit na pátek, kdy losujeme mimořádnou sportku s mimořádným hostem. Hezký večer.